Jaká do práce? No, podložku, no. Bordel jak tanku, hledinová sedí. Ty sedí normálně už do koupelny. No co to děláš? Chci to, aby zítra se mohla ušlehat smetanu. Se směřej, neušlehám. Ale ty se nesměj tam. Pošlu na to. To už já. A vyjad ručně. Se to rozbilo. Ty se to rozbil. Aha. No ale ty už se to měl rozbitý. Tady potřebuje podložka, aby to neto. A tu podložku nemáme, ta se někam ztratila. Jdu to do práce zítra, ty to strejdovi, jestli tam dá tu podložku. Bohužel. Já ne. To si rozbil ty. A teď se to sledlo na mě. Ještě, že já jsem týhle rodině, na koho to má sled. A když jsem to zašel, mě to nedrží na tom. Honzi, to já taky vím. Ale kdyby si byl k čemu, tak mě to pomůžeš spravit. Ale ty se bavíš, že pitomestně natáčíš mě jako nějakou tu. No. Cože? Ale už to pojde pomoct. Co ty máš? Pojď sem. Teď nemohu. Brouku. Co říkal? Máme já Staněnka šlu na to. Už s tím nic nedělám.